Vždycky, když jsem někomu řekla, že jedu cestovat sama po Asii, tak se snad každý pozastavil nad tím, že jedu cestovat sama. Nejdřív to moc nechápali. Že jsem se náhodou nezbláznila. Lidi reagují dost podobně. Sama jo, proč? Co to budeš dělat? Nějaký říkali Saby jen do toho, nějaký zase, že to nechápou, proč to dělá. Rodina říkala, že jsem magor. Dostávám plno e-mailů, jestli jsem vůbec naživu. V podstatě po každý jsem poslouchala, jakože holka sama. Většina lidí reagovala tak jako, ježiš, to se ti něco stane. To nemůžeš jít sama, to prostě jela jsem. Já jsem si nevěřila úplně na to, že bych tady to zvládla. A hele, už jsem 10 měsíců pryč. Hodně lidí si myslí, že solo cestování je nebezpečný, nebo že se budou cítit hrozně sami, ale ono to vlastně vůbec tak nemusí být. Každý cestování může být nebezpečné, ať už člověk cestuje sám nebo s někým. Myslím si, že lidi, kteří necestovali solo, mají větší tendenci k tomu ho nazývat nebezpečným. Já si myslím, že není nad vlastní zkušenost, takže bych já osobně doporučila vyjet a vyzkoušet si to. Je to kvalitní čas, strávený s osobou, kterou nejvíc na světě milujete a kterou musíte milovat a se kterou strávíte vlastně celý svůj zbytek života, a to jste vy sami. Sama jsem začala cestovat, protože nikdo jiný nechtěl jet. Protože se mnou nikdo jiný nechtěl jet. Někdy bylo hrozně těžké se s někým na něčem domluvit. Samozřejmě tady bylo pár jedinců, kteří říkali, jasně Sabi, pojedu s tebou, bude to super. Jenže když přišlo na věc, tak jsem na tom letišti stála já sama. A jednoho dne už mě to prostě přestalo bavit a rozhodla jsem se, že někam pojedu sama a nebudu pořád na někoho čekat. Já jsem chtěla cestovat třeba několik měsíců v kuse a dala jsem kvůli tomu výpověď v práci a vlastně jsem nevěděla o nikom, kdo by mohl udělat to samý, nebo kdo by chtěl udělat to samý. Zkrátka asi nebylo jako nikdo, kdo by se ke mně připojil. Tak mi teď bylo nic jiného, než prostě se vypravit sama. Tak jsem se prostě sebrala a jela jsem sama. Protože kdybych čekala na někoho, kdo mi vždycky slíbil, že se mnou pojede, tak bych asi čekala až do dneška, no. No a tak jsem odletěla. Já jsem si prostě chtěla vyzkoušet být někde sama za sebe. Protože dřív jsem měla se samotou docela problém, takže to vlastně byla i taková moje osobní výzva. Můj tehdejší přítel, on byl takový spíš materialista a neměl moc rád cestování. Přítel mi nakonec řekl, že jako nebude přítel. Potom vlastně jsme se jako zanedlouho rozešli a tím, že jsem prostě neměla už s kým cestovat, že byla jsem zvyklá cestovat s ním, tak jsem prostě začala cestovat sama. Myslím si, že je to skvělý rozhodnutí. A jsem za to moc ráda, že můžu teď cestovat sama. A já jsem v podstatě cestovala sama po celém světě. Můj nejdelší solo trip byl do Portugalska. Do Norska a vždycky to bylo na delší dobu. Do Anglie, na Nový Zéland, do Austrálie. Na Island. Za velkou louži do Ameriky. Když jsem žila v Anglii 3 roky. Evropu v Koreji. A nebo taky jsem byla třeba 2 měsíce jako dobrovolník v Turecku. Sama jsem cestovala v Singapuru, Malajzii. Měsíc v Thajsku, měsíc v Nepálu a 5 měsíců v Indii. V Bali několikrát jsem byla i sama ve Španělsku. A z toho Santiago jsem projela Jižní Ameriku vlastně od jihu až na sever, dejme tomu, na motorce. Projela jsem především velkou část Asie. Byla jsem třeba v Myanmaru, ve Vietnamu, v Laosu, v Kambodži. V Číně, v Japonsku. Solo cesty, Asie, Evropa, za mě cajk. Pro mě asi nejlepší zážitek a fakt nejlepší rozhodnutí byla pouť do Santiago a to jít sama. Co nejvíc asi mám ráda na solo cestování je ta svoboda. Že si všechno můžu naplánovat podle sebe. Nemusím řešit, jestli ten člověk, který je se mnou, tak jestli je spokojený, jestli ho to baví. Zkrátka, nemusím na nikoho brát ohledy a můžu si dělat úplně, co se mi chce. To je jedno velký pozitivum solo cestování, že se člověk ovšem rozhoduje sám. Jo, ta volnost určitě a ten pocit jako ty svobody, to je podle mě úplně k zaplacení. Že má člověk vyloženě čistý štít a nemusí si ničeho držet a může se potom přidávat k jiným lidem. Mě hrozně vždycky baví takový to zjištění, čeho já jsem jako schopná. Co já jsem vlastně schopná vyřešit, jo. Protože všechno jste nucený dělat vy sami a najednou prostě uvidíte, že zvládnete všechno, co chcete.
musím se spolíhat jenom sama na sebe a to jsou věci, které vás v životě neuvěřitelně posílí a taky posunou. Naučíte se řešit krizové situace, naučíte se improvizovat. Já si mnohem víc věřím a já mnohem víc vím, že se o sebe umím postarat jako následek solo cestování. A když jste sami, tak mám pocit, že si víc uvědomujete to své okolí, vnímáte lidi kolem vás a jste takový víc pozorní. Mám čas si trošku vyčistit hlavu, soustředit se trošku víc sama na sebe, což se mi v Praze moc nepoštěstí. Opravdu to je strašně nepopsatelná a super zkušenost. Baví mě to, že vlastně poznám mnohem víc lidí, než kdybych jela s někým jiným. A tak nějak mi vlastně došlo, že když budu cestovat sama, tak nikdy sama nebudu a akorát se mi to potvrdilo. Solo cestování neznamená automaticky být o samotě. Solo cestování znamená, že jste prostě solo, jste za sebe. Ale když máte chuť se bavit s lidma, seznámit se s někým novým, tak to prostě uděláte. Když jedete prostě s někým, tak ten čas tam trávíte s někým, ale když jedete sám, tak vy jste mnohem otevřenější a mnohem přístupnější a mnohem snáze se seznamujete. Když jste sami, tak vás lidi spíš osloví, než když vidí, že cestujete s někým. A takhle se můžete seznámit v podstatě kdykoliv a kdekoliv. Třeba když někde sedíte sami na jídle. Nebo celkově prostě na cestě. Nebo si prostě začnu bavit ve frontě. Já vlastně nikdy nejsem sama, protože vždycky využívám buď to dobrovolnictví, nebo couchsurfing. A nebo Airbnb. A na hostelech se seznámíte úplně jednoduše, protože hostely vyhledávají lidi jako jste vy. To znamená solo cestovatele. A to je podle mě jako úplně zaručený úspěch. Další jsou facebookové skupiny. Couchsurfingové diskuze. Nejčastější způsob pro mě je ten autostop, protože vlastně, když mě někdo vezme do auta, tak najednou automaticky máme konverzaci o tom, kde se tam vzala v tom autě, kam jedu a tak dále, takže to je úplně nejjednodušší způsob pro mě navázání konverzace. Stane se to tak samovolně vždycky? A prostě se seznámím. Vlastně moc se neseznamuju a vždycky čekám, že se někdo seznámí se mnou, protože nejsem úplně takovej ten extrovertní solo cestovatel. Ale vždycky stačí být nějak otevřený tomu seznamování a on se někdo najde. Samozřejmě klíčová věc je v tomhle ovládat angličtinu. Bez tý to bohužel úplně nejde, si myslím. Poznala jsem tak tisíce lidí za poslední rok. Spoustu lidí po cestě potkám a někdo se mnou chce cestovat, tak jsem ráda, že se mnou chvilku někdo je a pak už jsem zase moc ráda, že jsem sama. Ale taková smutná věc na solo cestování je to, že když potkáte skvělý lidi, a jakože potkáte skvělý lidi, tak se vždycky musíte po nějaký době rozloučit. Když jsem měla poprvé vyjet sama, tak jsem se strašně bála. Bála jsem se toho, že to nezvládnu, že si budu chtít s někým povídat a nebude s kým. A vůbec jsem měla takový strašný strach v hlavě. Bála jsem se, že když budu dlouho někde sama, že mi bude smutno, že se nebudu cítit komfortně, nebo že by se mi mohlo něco stát. Ty nepříjemné situace, když jste s někým, tak jsou mnohem lepší, když jste na to úplně sami, tak to špatný se znásobuje. Někdy je těžký být na ty věci sám jako psychicky. Určitě největší výzva je zařídit si všechny věci sama. Nebát se jít do restaurace a objednat si tam jídlo sama pro sebe. Já prostě vždycky zabloudím, ať mám mapu nebo nemám, já se prostě vždycky ztratím, takže vždycky je taková výzva se zase najít. Občas vás nemá kdo vyfotit. Když jedu s někým, tak je to samozřejmě snaží, nemusím si dávat takhle stativ a skákat tam jak blbec furt, tam zpátky. A vůbec vlastně výzva je to se na tu cestu vydat, že jo? Před mojí první velkou solo cestou jsem měla taky trochu obavy, asi jako každej. Z části jsem se určitě jako bála, ale to se vždycky člověk bojí, když jde do něčeho nového, do neznáma. Všechny máme strach, když poprvé sami vyrážíme, ale o tom to není. Je to o tom mít ten strach a přesto to překonat a vyrazit. Hlavně moje rodina z toho nebyla úplně nadšená, co samozřejmě mi říkali, že mě zabijou a že se nevrátím. Můj taťka ochranář a babička, tak ty z toho úplně radost neměli a nemají, když někam jezdím sama. Protože prostě svět je podle nich hrozně nebezpečný. Takže se samozřejmě báli, že když se něco stane, tak to potrvá, než se ke mně dostanou, jak mi budou moc pomoct a tak. Moje rodina se o mě většinou bojí, když cestuju sama někam. Ale tak jako zdravě, tak jako normálně. Rodiče už celkem jako rezignovali a nejvíc to prožívá asi babička s dědou, klasicky. Ale pak říkali, že je to vlastně ani nepřeklopuje. A hlavně, ať se nic nestane. Zjistili, že to sama zvládám, že jsem tak šťastná a že nemám žádné problémy být sama se sebou a nemám žádný problém si tu zemi užít jenom sama. A konec konců rodina se o vás bude bát, ať jste kdekoliv. Vždycky. Snažila jsem se jim vysvětlit, že
to je stejně nebezpečný jako to jít někde přes silnici. Jako to bejt tady v Čechách, nebo bejt třeba v Praze se pohybovat. Já v tom teda nevidím rozdíl. Všude je možnost, že se vám něco někde stane. Ale to se právě může stát jako i v Čechách. Může vás někdo znásilnit u vás doma před barákem a může vás někdo znásilnit, když prostě k němu sednete do auta, no. Zkrátka, to nebezpečí číhá všude a vy se můžete chovat bezpečněji anebo rizikověji. Nicméně to, že někam vyjedete sami, tak to neznamená, že se vám něco stane. Protože něco se stát může, když jste sami, když nejste sami. Naopak, jako já ze své vlastní zkušenosti vnímám to, že když jsem někde sama, tak jsem víc ve střehu, víc vnímám okolí, víc si všímám lidí, víc si všímám toho, co se kolem mě děje. Takže jsem i o to opatrnější, když jsem s někým, bavíme se a vůbec nevnímáme, co se kolem nás děje. Solo cestování podle mě vůbec nemusí být nebezpečný, ale samozřejmě vždycky záleží i na destinaci, kam se vydáváme. Prostě záleží na tom, jak k tomu člověk přistupuje. Auto samo o sobě taky není nebezpečný, ale když pojedete 200 na namrzlý dálnici, tak nebezpečný bude. To samé i s tím solo cestováním. Není to nebezpečná věc, ale záleží, jak se chováte. Není to tak nebezpečný na to, aby vám to třeba vzalo svůj sen, aby vám to vzalo to, co chcete udělat. Čím víc se budete bát, tak tím víc budete k sobě to nebezpečí přitahovat. Já prostě věřím, že všechno bude dobrý, že prostě můžu dělat cokoliv, kdykoliv a že jsem schopná čehokoliv. Takže já se prostě nebojím. Takže se nebojte, cestujte, protože všude je plno dobrých lidí, kteří jsou především připraveni vám pomoci. Za solo cestu mám jako z 99% samý pozitivní zážitky a zkušenosti. Poznala jsem tak jako spoustu super lidí, navštívila fakt hezký místa a nestalo se mi něco fakt hodně nepříjemného. Strávila jsem 9 měsíců v Asii a nikdy se mi nic špatného nestalo. Nepříjemný zážitek ze solo cesty nemám. Já asi nemám úplně žádný extra nepříjemný zážitek. Žádný jakoby nepříjemný zážitek. Úplně nějaký nepříjemný zážitek nemám. Není to všechno samozřejmě jenom o pozitivních zážitcích nebo zkušenostech, jsou i nějaký negativní. Byl takový jako docela dotěrnej. Pískali na mě tam chlapi. A mě takhle obklopilo prostě hromada Indů a zašli do mě valit jednu otázku za druhou. Mají u sebe zbraně, vrátím se někdy, nikdo by mě v životě nenašel. Předá přes couchsurfing, tak si prostě dávejte pozor třeba na Indy. Já s tom mám opravdu velmi špatné zkušenosti. Nikdy jsem neměla úplně zkušenost, že by se něco vysloveně stalo. Ale kolikrát mi to bylo velmi nepříjemné. Asi žádný vyloženě strašný zážitek z cest nemám. Jeden, co se mi trošku vrel do paměti, byl v Austrálii, kdy vlastně jsem těsně před odletem šlápla v moři na medúzu. Moje nehoda na motorce. I ty nepříjemné zážitky k tomu prostě patří a člověk do toho musí jít i přesto. Prostě jste na to sami, tak musíte i sami za sebe být dostatečně připravený a být i připravený potom jednat v situacích, které můžou nastat. Když někam pojedete, tak si vyhledejte informace o té kultuře a respektujte ji a přizpůsobte se jí. Co se hodí, co se nehodí, na co si dávat pozor. Jak je to tam s bezpečností, jako něco jiného je Evropa, něco jiného bude prostě střední jižní Amerika. Mou hlavní zásadou je opravdu poslouchat svou intuici. Nechodím nikde zbytečně sama v noci, když to místo neznám. Vyhýbám se nějakému experimentování s alkoholem. Většinou používám slovo my jsme, přestože jsem tam sama, aby si člověk prostě nemyslel, že jsem snadná kořist. Snažím se vypadat sebevědomě, přestože kolikrát nejsem. Je fajn mít nějaký prstínek na vaší levý ruce a jasně dát najevo, že jste zadaná. Zbytečně neprovokovat šperkama a drahou technikou. Nebral jsem si nikdy na cesty nějaký jako úplně dobrý hadry. Na schvál. Nenosit všechny peníze na jednom místě. Vždycky mějte více než jednu platební kartu. Mějte uložený třeba offline mapy části, kde bydlíte. Mějte vždycky kopii svého pasu a důležitých dokumentů, jak ve fyzické podobě, tak někde třeba na e-mailu nebo prostě někde online. Ať se k ní vždycky dostanete. Vždycky dejte někomu vědět, kde jste a co děláte ideálně, jakoby kde trávíte noc, ohlašte se zpravidla rodičům nebo nějakému kamarádovi. Používám svůj mozek, který moc dobře ví, co je safe a co ne a do těch nebezpečných situací prostě nejde. Jednoduchý, come on. Věřit v to, že vždycky všechno bude dobrý, takže to mi tak nějak pomáhá.
Jak cestování solo, tak cestování ve více lidech má svý klady a má svý zápory. V jednom případě prostě se člověk rozvíjí sám, nějakým způsobem se uspořádává svoje myšlenky, svoje názory, a v tom druhém případě tak zase navazuje vztahy a vazby, to je taky moc důležitý v životě. Mám i ráda právě cestovat jako s rodinou a s přítelem, zase zážitky, jak můžeme sdílet, že taky hodně hezky. Právě někdy u toho solo cestování přijde na to, že se třeba řeknete, je škoda, že tady ten člověk jakoby není, nebo že to nezažívá se mnou, že to nemáme společný ten moment. Zbožňuju cestovat s lidma, který cestují stejným stylem jako já. Na druhou stranu, než abych jela s někým, kdo cestuje úplně jinak, tak to pojedu rozhodně radši sama. Upřednostňuji teď po zkušenosti se solo cestováním, cestování solo. Rozhodně upřednostňuji cestování solo, protože mi to poskytne nevyřešenou volnost. Pokud je ta otázka skupina nebo solo, tak určitě solo. Za mě tam určitě převažují výhody než nevýhody. I když je fajn jako cestovat s někým, tak ale je to prostě jiný. Když jsem sama, tak poznám víc lidí, víc vnímám to místo, víc jsem ve střehu. A čím víc vlastně cestuju sama, tak tím víc chci být sama. Nedokážu říct, jestli upřednostňuji cestování s někým nebo solo. Já to tak jako střídám prostě. Tady jsem rok a půl cestovala s přítelem, ale někdy stejně vyrazím s kamarádkou nebo kamarádem nebo prostě sama. Cestuju sama, i když mám přítele. Prostě ne vždycky ten partner buď může jet, anebo třeba se mu ani tady stejnace nelíbí. A někdy si to cestování představujeme prostě jinak, nebo chceme vidět a zažít prostě něco jiného. Myslím si, že ve vztahu, když se jakoby dva mají rádi, důvěřují si nějakým způsobem, ten vztah funguje, tak proč ne? Proč by jako holka nemohla sama? Ten váš partner, ten přítel, by to měl respektovat a pochopit. Myslím si, že to není jako žádná překážka. Myslím si, že spíš naopak dobře. To, že se ujistíte v tom, že vy se můžete sami spolehnout na sebe, je přínosný pro ten vztah. Toho člověka můžete milovat i bez toho, že máte pocit, že jste na něm závislí nějak. Pokud máte pocit, že jako chcete jít tam sami, tak jděte a neřečte to, že máte partnera, prostě to oznamte. A on to buď přijme nebo nepřijme. A pokud to nepřijme, tak si myslím, že to není úplně ten správný partner. Určitě bych to doporučila všem, protože jako cestovat pořád spolu v páru úplně nedělá dobře. Zase je dobrý, že se třeba na chvíli od sebe odpočineme. Ať je to jakkoliv, jako jestli jste jenom ve vztahu, nebo i nejste ve vztahu, prostě solo cestování pro každýho. A taky doporučuji nad tím přemýšlet lidem, který to třeba nikdy nenapadlo, protože cestovat sám je fakt super. Odvezete si takový zážitků na celý život, že tomu ani sami nebudete prostě věřit. Já jsem za ten rok toho zažila tolik, co prostě někteří třeba fakt lidi nezažijou prostě za celý svůj život. Kdybych nevěla sama, tak jsem se třeba nikdy neprošla po velký čínský zdi. Asi bych si neskočila z letadla. Tak třeba v životě nejedu a netrénuju při spřežení. Tak bych určitě nezačala dělat freediving. V Malajzii, kde jsem si zahrála i ve filmu malajsko-britským. Takže bych nenavázala tak silný přátelství, který jsem navázala na těch solo cestách. Poznávání těch lidí, to je to nejlepší na těch cestách. Nejlepší věc, která se mi stala, tak bylo potkat svého budoucího manžela. Myslím, že mi to jako úplně obrátilo život, co budu nohama, jelikož já, když jsem třeba na Sri Lanku, na místo, kde jsem vlastně měsíc dobrovolniče, tak se to tak nějak celý úplně jako zvrtlo, že můj hospital je momentálně můj přítel a já i tohle video vlastně natáčím ze Sri Lanky, kam jsem se za ním přestěhovala. Netáhejte toho moc, polež toho záda. Myslím si, že je fajn začít nějak postupně, třeba jet na prodloužený víkend do nějakého jiného evropského města. Zkuste dobrovolničení, nejlepší věc. I když cestujete sami, tak si nezapomeňte pořizovat fotky, na kterých jste i vy. Myslím si, že za pár let to určitě oceníte, že máte nějakou vzpomínku. A hlavně vyražte. Jestli se vás utáhne, jestli vás to vůbec napadá, jestli je to váš sen, tak prostě se zbalte. Jeďte. Nemáte co ztratit, můžete opravdu jenom získat. Jediné, čeho budete litovat, je to, co jste nikdy neudělali. Takže určitě neváhat a vyrazit. Každý, kdo se někdy vydal na nějakou větší solo cestu, vám řekne, že to bylo to nejlepší, co v životě udělal. Ještě nikdy jsem neslyšela nikoho říct, že by litoval toho, že by někam jel solo. Pokud potřebujete někoho, aby vám řekl, že máte udělat ten první krok, tak teď. Kdy jindy, než teď. Neříkejte si, že jednou to uděláte, protože to třeba nikdy neuděláte. Není na co čekat, čas běží a
čím dřív to vyzkoušíte, tím dřív zjistíte, jestli to pro vás je nebo není. Když ti to příjemný nebude, tak ti to příjemný nebude a už to neuděláš, ale nebudeš mít toho brouka v té hlavě, který nad tím přemýšlí, jestli jsi to měla udělat nebo ne. A věřte, že i kdybyste zjistili, že to není úplně ono, tak se o sobě strašně moc naučíte. A to vám nikdy nikdo neveme. Nic nejde. Vždycky se můžete vrátit. Jeďte. Jděte do toho! Cestujte solo! To je vše. Já hrozně moc děkuju všem holkám, kteří se do tohle projektu zapojili. Bez vás bych ho totiž nemohla zrealizovat, takže děkuju, jste skvělí. No a vy ostatní tohle video prosím sdílejte, protože někomu může dodat to potřebné sebevědomí k tomu, aby taky vyrazil do světa. No a až někam vy pojedete sami, tak na Instagramu můžete používat můj hashtag Cestujeme solo. Jinak, jestli se vám tohle video líbilo, tak budu ráda, když budete odebírat tenhle kanál a holky z videa můžete najít na Instagramu. Tak čau! Sdílejte to na všech sociálních sítích, ať máme taky nějaký fame.